Čau lidi zase. Jak zase? No, natočili jsme to Five Nights at Freddy. Takový hry. Jméno Pepa. Ne. A Musa. Koukni se do čelisti. To je taková hra, jak se jmenuje? No to ti utek. Celá dvě. Tak jo, kde je? To běhá kolem tebe. To si doporučuji, abyste si to stáhli. Je to Asylum. Když tady jsou nějaký magoři. Si kouknem. Pak to nám to tady vybezl někdo. Nejsou. Tam je tečka, ne? Tady. Vidíš, jde? Vidíš? Jde ke mně. Drží Nejde to. dveře. Kde je? Kameře jedna. Kde? Hol. Jo. Kameře jedna, koukni se. Teď jde se tady. Kamera 4, koukni se tam. No Vidíte? tam vyšší balónky. To je on. Sakra. To je on, tady ten blbec. Takže Ten to je utíká nějaký z cely. clown. Je to... Doporučuji si to stáhnout. A to tě jako vyděsí. No, ty tam máš taky energii, ne? Ne. Tak proč to nenecháš celou dobu zavřený? Kde je? Viděli jste to tam? Jo. Jo. Už tam není. Nejde to. Sakra, kde je? U tebe. Ty krás, to je děsivý. To jo. Vypadá to hezky lidi. Koukněte se na náš kanál. Bude to... Koukněte se na... Jindru Kočího, Pepu Kočího Ne. a Dana Viceníka. No to je mi teda... Kde pak si štíšude? Si ho mastíš, ne? Kde je? Tady ve sprcha si ho mastí. S kým? Já nevím, tady jsou další psychoši. Tak jako, s kým asi? Kým by si A jdeš se typoval? kouknout. Takhle to nejde. To ne! A co to je? Kluci. Teď nemůžeš. Kde je? Zavři. A jak tě vyděsí? To je taky nevím, já to hraju poprvé. No tady tu hru Chci si stáhnout druhou, Zavři. takže... Tak Takže proč to to bude- nenecháš navždy zavřený? Ne, to nejde, to mi dojde energie. 5M, 5. hodina. No tak 1 hodinu přežiju já. A zavři dělej. Kamo dělej, víš co? Kamera 2. Koukni se tam. Ty krása. To je deprimující. To je furt. Neuspokojující. Neotravuj. Zavři. Čau lidi. A něco A se je stalo. to, vyhrál jsem. A teď je tady blbá reklama, stopping. Tak jo, další díl natočíme, teda, další díl natočíme za chvilku. Koukneme se na srandíka. Ale když jo, takže jsem si stáhnul tohle a tohle. Ještě tam, takže... Takže druhý díl je za chvilku. Asi Zatím za čau. minutu. Střih.
Koukejte, kočička. Za Freddy! Tady je mrtvá noc. Yes. To je ono, co měl Lukáš. Freddy, kočička. Tak jo, jdeme. A jdeme hrát. Trolím. Pojďte natáčet. Hejte fízle, pojď. Teď můžeš natáčet, a ne. Pojď, jdeme hrát. Vítejte ve Vítejte u druhého Asylunu. Jo. Koukejte. To jste se určitě moc těšili. Tady je Power, to je ta divná věc, to je A taková nech mi držítka. to. Je to můj A tablet. teď se koukněte na Uvidíme. Tohle je... to pejska. Koukněte se na toho pejska, ten fakt roztomilý. Uka toho pejska. Nožený křižání. A on nás fakt sežere. Ono se mu takhle má doplňovat jídlo, protože... Ale proč mu tam nedáš? No protože to já nevím, jestli bude ve vyšší verzi. Tak jo. Uka, Tady nějaký šílenec ho tam strčil. proč si ten čokol ti nesmí? Já tě svím. Kurvace, Jo. He doesn't like enclosed spaces, You so don't purple. go leaving the room door shut for too long. Trust me, you won't like Benji when he's angry. To zvon, Okay, ty. buddy, you're all set for your first night. ber a Have fun down there. Tak jo. No, čokl. Tak jo, nahodíme power. Co to je za zvuk? Čokol. Už má hlad asi. A jo. Tak jo, viděli jste to.